Až na západ na nebi mám robotu. No ne, to je mi ale ospalec. Co kdyby ho trochu pozlobilo, co říkáte děti, je? Tak jo. Jen momentíček, velevážená paní Sova, za chvilku budu vstávat. Cože? Já přece nejsem žádná sova. Já jsem sluníčko. Ale to ti nedaruju, ty jeden zelený, ospalej, ochechule. Tak co děti, pomůžete mi ho vzbudit? Až já řeknu tři, tak vy zavoláte rákosničku vstávej, ano? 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 Dobře, tři. Tak ještě jednou a pořádně na vás, ano? Tři. Tak ještě jednou a přidají si úplně všichni, ano? Tady, co jsme? Ano? Tři. Rákosničku kraj, takže já zaspal. Jako vždycky. Dobré ráno, dobré ráno, všem v rybníčku brčáníku. Jako každé ráno začínáme rozcvičkou. Rozpažíme ruce a děláme kroužky v zápěstí, před loktí a celými pažemi. A přejdeme na dřepy. Jeden dřep, druhý dřep, třetí dřep. Rákosníčku. A až se dostanete k číslu 10, já vám za sebe i za celé studio Rosa přeji krásný den. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Vítám vás u rybníku brčání. Určitě mě všichni dobře znáte. Ano, jsem to já. Rákosníček, co vyřeší každý problém. Co se týče chytré rady, rákosníček je vždy tady. Rákosníček je vždy tady. Cože, kdo to byl? Tady. Ty, ukaž se ty nezbedníku. Tady. A. Tak to ty tady tajtrlíkuješ? Nedovol. Já netajtrlíkuju. Já jsem sluníčko. Ale sluníčko, nesluníčko, to se nesluší tady takhle tajtrlíkovat. Tak koukej mazat domů a styď se tam. Pic! Pac! A stejně si pochechule! Pochechule, no je to, je hezké. Ty nedáš pokoj! Další křiklou! To není křiklou, to je víla Julinka. Julinko, co pak na tebe nepřišlo nějaké trápení? Prosím, pěkně, přišlo. Stala se velká podvodní loupež. Je tady. Ukáž. Tak mi hezky zatrup. Tak proto ten křik. No ale to se nesmí nechat jen tak. Musí se to okamžitě vyšetřit. A rychle. Pozor, děti! Pod vodou, kapři žijou pod vodou. Není vůbec náhodou, že kapři žijou pod vodou. Není vůbec náhodou, že kapři žijou pod vodou. Nesvedli tady. Julinko, kde jsi? Tady. Ano? Prosím pěkně, ještě před chvílí tady byli
zavřené škeble perlorudy, všechny v jedné řadě. No. A teď... Yeah. Válej se všechny do kořán a v žádné ani perlička. No, a to tady ještě před chvílí byly. Kdo? No přece ty nejkrásnější perly duhovky. Aha, no tak to musíme okamžitě začít. S čím? S čím? No s celorybničním vyšetřováním, s pátráním, správně. A hele, kapr. Dobrý den, pane kapr. Starec. Neviděl jste náhodou za vodou někoho ukrást ty nejkrásnější perly duhovky? Náhodou, náhodou, kapři žijou pod vodou, tady. Aha, zajímavé velice. A dál? Není vůbec náhodou, že kapři žijou pod vodou, rozumíš, tady? Jo. No, a ano, a dál? Není vůbec náhodou, že k hodině nepůjou, to je celý zbytek se na ní ve slovníku, kemo, já letím, starec. Starec. Aha, takhle. No tak to už mi je všechno jasné, Julinko. Pachatel je? No, pachatel je? Pachatel je neznámý. Neznámý? Ano. Ale rákosničku udělal to přece... Tučňák, Julinko, a v brčáníku, no to teda. Ne, ne, tu je přece rák. No. Aha, rák. Rák loupežník. Tak to já mám nápad. My na toho raka uděláme pastičku. Já tady mám takovou pentličku. Tu pentličku připevníme na tady tu škebličku. Tak, moment. Tak. Julinko, a tobě v té zkouštičce svěřuji úlohu raka loupežníka. S radostí. Jenom se drobátko přičís. Tak. Nefunguje ti to. A raz, dva, tři, to! Aj, tak rajta, funguje, funguje. No, ale my toho raka musíme nějak přilákat. A na to no. Já bych použila tady tuhle parádu. Památeční po babičce. Moment. Tak ty jsou krásné. Rákosničku, polož to, to není pro tebe. Jsou moc pěkné. Tady musí vydržet. Poslední. Tak rajta, tak rajta. No, a co teď? No a teď poslouchej. Jú, perly! A jsou nehlídané! Ale Julinko, vždyť ty perly hlídáme my. Ale pšš, to je na raka! A teď ho nem do úkrytu! No do úkrytu! Ale rákosničku, všechny děti tě vidí! Tady, pojď za mnou! Pojď! Aha! Jedna perla, druhá perla, třetí perla, perlička. Ukradneme, uloupíme, perel bude tkanička. Ukradneme, uloupíme, se mnou chytrá hlavička. Já jsem ráček, loupežníček, nosím ráček červen. Co se blízkne, co se chvítí, hned mám v kapře, není zbytí. Co se chvítne, musí mít, poctivě to loupit. Jedna perla, druhá perla, třetí perla, perlička. Ukradneme, uloupíme, perel bude tkanička. Ukradneme, uloupíme, se mnou chytrá hlavička. A teď! A už se nehybl, to strašně bolí! Teď, rákosničku! Rákosničku, co děláš? Já vůbec nespinkám, ne? Tak se otoč.
otoč. No ještě se otoč. No, ty to jsou jenom ale děti. Ale nejenom děti, podívej se. Bonjour. Ahoj, Raku. Ahoj. No, Raku, jménem zákona. Co jménem zákona? Jménem zákona, moment. Já tady, neutíkej, ty Raku, jeden loupežnická, stůj. Co? Jménem zákona. To už není nutné. Mám tě. A tak to je nepříjemné, no. No, když je někdo lump a krade, musí za to pýtat. No to určitě, ty do pout. Od této chvíle tady budeš pořád jen hlídat a hlídat. Rozuměl si, Raku, jeden loupežnická. Nemá smysl toto, no. Protože kdyby si nerozuměl, tak se ani neptej, co by se stalo. Nebudu se ptát, já už si tam neuteču. No. A vrátíš všechny perly do lovky. Ano. Nevrátí. Ale. Tak vrátí. Vrátíš. No, Juliko, tobě stejně sluší ze všech úplně nejvíc, tak si vím, jak to mám z krku teda. Děkuji. No. Tak, a Julinko, kdyby si zase potřebovala z něčí pomoc, tak od toho je tu kdo? Kdo? Rakosníček, hudba. Pláčuš na krajíčku, tli Raku krátlý perly, volá pomoc rákosníčku. Padada, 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 yeah. Padada, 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 no je, yeah, yeah. Rákosníček už je tady, na zloděje líčí pastu, a ten se chytne na perličku, neměl si tu Raku krást. Teď pusinku, tady. Ty můj zelený hrdinko. Je, ještě mě poškrabej. Škrabej. Tak rejta. Tak, děkujem. Pojď, Račku. Oh, revoir. Pozor na mě, Julinko, já bych si nerad rozbil dreží, teda pusu. No, jen běž. Tak, děti. Tohle už jsem vyřešil, perly jsou na svém místě. Tady ty škeble si radši vezmu sebou. A já můžu jít konečně spinkat. A vy si užijte rákosničkovo hřiště a třeba zase někdy ahoj!